Vážení rodiče, vážený pane místostarosto, milí hosté, srdečně vás vítám v obřadní síni města Volary. Sešli jsme se dnes, abychom slavnostně přivítali do života prvního volarského občánka, narozeného v letošním roce 2015, kterým je slečna Veronika Sklenářová, narozená 4. ledna letošního roku. Malička jsou, husy pásu, tancovala bych já, až se třásu, tancovala bych já, až se třásu. Třeba jsou já, malušenka, přesto mě má ráda, mála měnka, přesto mě má ráda, mála měnka. Voda voděnka, hladí oblasky, takové je pohlazení, takové je pohlazení oblasky. Vítáme tě mezi námi, malý človíčku, ať tě zdobí v každé době úsměv na líčku. Vážení rodiče, milí občánku, scházíme se zde v obřadní síni našeho městského úřadu, abychom se i my jako představitelé města připojili k radosti, kterou vám narození vašeho děťátka jistě přineslo. Tak jako v přírodě, tak i v životě člověka se naplňuje čas a dozrává doba. I ve vašem životě tento čas přišel. Přivedli jste na svět děťátko. Jste bohatí, bohatí radostí a pocitem štěstí. Nad vašimi příštími dny září nové světlo a váš život získal nový smysl. Jste naplnění rodičovskou láskou, která bude vaše dítě provázet celým životem. Působte proto na své dítě co nejlépe, aby získalo jen dobré vlastnosti a pevný charakter. Vyhledávejte v něm všechny krásné vlohy a pěstujte ty nejkrásnější a nejsilnější. Odměnou vám bude to, že vaše dítě nikdy nezapomene na lásku, kterou jste mu dali, a teplý a krásný domov pro ně bude místem, kde se společně s vámi bude radovat z každého svého sebemenšího úspěchu, kde se bude zpovídat z každého sebemenšího zklamání. S upřímnou radostí vítám vaše dítě do života. Přeji vám, abyste všechny příští dny prožívali v plné pohodě, abyste měli ze svého dítěte jen samou radost a ono, aby mohlo být pyšné na vás, na svou maminku, na svého tatínka. Milí rodiče, přicházíte se svým děťátkem náručí a přinášíte je ke slavnostnímu vítání do života. Dovolte mi, abych vám jménem města Volary vyjádřil upřímnou radost z narození vašeho děťátka. Vy ho přijímáte do rodiny jako nového člena, my do našeho města jako nového občana. Větší, ale to se
závěr dnešní slavnosti vám přeji hodně životních sil, trpělivosti a radosti při výchově malé Veroniky. Přeji vám tu nejhezčí odměnu za ušlechtilé rodičovské úsilí v podobě lásky vašeho dítěte, jeho úcty a vděčnosti. Narodil se za Úsvitu malinkatý človíček. Podívejte po tátovi, na bradě má dolíček, krásné oči po mamince, po dědovi silný hlas, babička mu šeptá tiše, tak tě vítám, už byl čas. Vážení rodiče, milí hosté, srdečně vás vítám v obřadní síni města Volary. Sešli jsme se dnes, abychom přivítali do života volarské občánky. Zároveň mi dovolte, abych mezi námi přivítala pana místostarostu města Volary, pana inženýra Touše a solisty základní umělecké školy ve Volarech pod vedením Dany Koldinské a zároveň jim předávám slovo. Slunce šlo spát. Dovolte mi, abych vám představila nové volařské občánky, narozené listopad až prosinci roku 2014. Jsou Tomáš Zálečník, Ondřej Štolka, Otto Ferenčík, Přemysl Trejka a Filip Růžička. Vážení rodiče, milí hosté a volařští občánci, scházíme se zde v obřadní síni našeho městského úřadu, abychom se i my jako představitelé města připojili k radosti, kterou vám narození vašeho děťátka jistě přineslo. Tak jako v přírodě, tak i v životě člověka se naplňuje čas a dozrává doba. I ve vašem životě tento čas přišel. Přivedli jste na svět děťátko. Jste bohatí, bohatí radostí a pocitem štěstí. S upřímnou radostí vítám vaše dítě do života. Přeji vám, abyste všechny příští dny prožívali v plné pohodě, abyste měli ze svého dítěte jen samou radost a ono, aby mohlo být pyšné na vás, na svou maminku, na svého tatínka. Milí rodiče, přicházíte se svým děťátkem v náručí a přinášíte je ke slavnostnímu uvítání do života. Dovolte mi, abych vám jménem města Volary vyjádřil upřímnou radost z narození vašeho děťátka. Vy ho přijímáte do rodiny jako nového člena, my do našeho města jako nového občana.
vám tu nejhezčí odměnu za ušlechtilé rodičovské úsilí, lásku vašeho dítěte, jeho úctu a vděčnost.